Ahoy Shigmi, hello everyone, welcome to my channel, thank you for coming, thank you for watching. How are today? Děkuji, že se díváte, že jste přišli a jak se dneska máte. V dnešním díle mám další unboxing z Farmasi a bude to otevírání té druhé velké krabice. Pokud jste předtím video neviděli, mám otvírání té malé krabice, můžete se podívat na předchozí video a jdeme na to. Today I will open box from Farmasi and I will open this big one box. If you don't see first unboxing and how, you can watch my first unboxing from Farmasi when I open a small box. Today I will open big box from Farmasi. So let's go. It's courtesy bigger box from Farmasi, and you can see what is in this box. Podíváme se na to, co je v té krabici. Startovací balík. What we have there? Co máme uvnitř? Clean diapers from home, takže čistí ubranství určitě. This is a balsam formula, double effect. Takže ten masážní gel. Toothpaste, dělící pasta na zuby. Garlic shampoo, česnekový šampon na vlasy. Hand cream. Na ruce. Na obličej. Krém. Face cream.
from Farmasi. And you have this I think it's 14 and 49 Czech koruna. To za 449 korun. Tady tohle celý. Pokud se vám tohoto video líbí, můžete komentovat, sdílet, dát odběr a pokud jste se dokoukali až na konec, dejte tady do komentářů tenhle ten a uvidíme se u dalšího videa. If you like this video, you can comment, share, subscribe, and if you watch till end, you can comment with this symbol to comment. And see you next time. Bye bye. Ahoj, u dalšího videa.